Tak právě jsme v praskárně District, vedle mě sedí kapitán naší CSGO sekce, Bordel. Michal, jak se ti líbí prostředí herny? Tak pro mě to bylo určitě překvapení, možná jsem v začátku tomu projektu nevěřil, ale fakt to tady vypadá luxusně a doufám, že CSGO scéna jako to ocení a příště se třeba vydají víc týmu. Takže jako rozhodně je to tady pěkné a doporučuji všem, aby dojeli na příští eventy. Dobře, a jak jste se připravovali na tento turnaj? Tak jelikož jsme měli asi tak před týdnem, nebo když jsme to byli v Maďarsku, docela špatnou lanku, tak jsme to spíš vzali tak, že jsme si spíš řekli nějaké chyby a trochu volněji jsme se spíš připravovali. Nějak jsme se snažili pozvednout se spíš. A jinak spíš ta individuální příprava probíhala. Dobře, a co si myslíš, že bylo vlastně chybou v tom Maďarsku, že jste v playoff vlastně sestoupili do loser bracketu a ten loser bracket vám taky nevyšel? Tak, že by asi možná psychická újma při porážce s nejlepším vlastně maďarským týmem Ancients, který to pak vyhráli, když jsme vlastně hráli vyrovnanou partii s nima. Nakonec jsme prohráli 2-1 na mapy. No a pak nevím ani, co se dělo, pak jsme se dostali do toho loser bracketu, dostali jsme tam tým Incentive a cítili jsme, jako, že to bude lehký zápas, že lehce přejedeme. Pak najednou jsme dostávali kola, další kola, další kola a než jsme zabrali, tak jsme akorát uhráli remízu a pak v prodloužení nám uteklo, takže jsme vypadli, no. Čili spíš to bylo psychický, no. Že jsme se nějak nechali, nebyli jsme v té správné náladě. Dobře, a vlastně tady účastnilo se 9 týmů, jestli to říkám správně. Který je pro vás největší konkurencí? Tak největší asi papírové konkurenci by měly být Skyriders. To je vlastně asi tak jeden z mála týmů, který má nějaké multigamingové zázemí tady z těch týmů. A pak je tady mix složený s hráčem Ice a pak je tam i Jekyll. Čili ty dva týmy asi budou největšími jako rivaly pro nás. Ale neměl by to pro nás být takový těžký hořišek, ale zase nechci nic zakřiknout, takže rozhodně z ICLka bychom se měli poučit nic nepocenit a být do všeho plné síle, aspoň možná dál. A vlastně kde vás můžou diváci vidět teďkon po této akci v Districtu? Po téhle akci v Districtu, tak určitě se zúčastníme ligy pořádané Playzone.cz, Gigabyte Liga nebo na Grunexu, který pořádá vlastně tu ligu UNCVAJ, takže tyhle jsou dvě online ligy, které hrajeme. Dále se účastníme na ESL, různý Go for CSGO turnaji a to je zhruba tak všechno, co zatím hrajem. Přednou jsou to dvě ligy, to znamená dva zápasy týdně, do toho ještě nějaké tréninky, čili zatím je to takhle plné. Co se týče LAN akcí, zatím ještě žádné neplánujeme. Tam se vyskytlo to Polsko, ale to ještě nevíme, ještě na to budeme připraveni. Dobře, tak to je ode mě vše a díky za rozhovor. Jo, taky děkuju a ať fandíte.